Hezký dobrý večer vám všem, kteří jste se sešli v koncertním sálu hotelu Pod zeleným dubem v Bohumíně, ale i vám všem, kteří nás v tuto chvíli posloucháte na vlnách Českého rozhlasu Ostrava či sledujete na YouTube. Sešli jsme se zde společně, abychom poslouchali autentickou muziku z východního Slovenska, temperamentní čardáše, krucené, i karičky a další tance a písně, které k tomuto regionu patří. A přizvali jsme si interprety na slovo vzaté a nadmíru autentické. Ve víře, že se vám tento večer bude líbit a že spolu se mnou zažijete plejádu temperamentních výkonů kapely, která stojí po mé pravici, dávám našim vzácným hostům z východního Slovenska v rytmu temperamentních čardášů první hudební slovo. Vy všichni zde přítomní samozřejmě víte, že se nacházíte v podzimní edici hudebního cyklu Zpěvem k srdci Českého rozhlasu Ostrava. Ovšem pro všechny, kteří nás v tuto chvíli poslouchají na vlnách Českého rozhlasu, je nutno dodat, že jste se neocitli úplně na východoslovenském vešele, to znamená na svatbě, ale že jste v přímém přenosu Českého rozhlasu Ostrava. A našimi vzácnými hosty jsou muzikanti z ľudové hudby Stana Baláža z Raslavic. Vítejte.
A dlužno dodat, že tato kapela dnes večer vystupuje, znovu opakuju, v Bohumíně a ne ve studiu Českého rozhlasu Ostrava, které je v tuto chvíli v rekonstrukci, takže se nacházíme v krásném secesním sále, kde to tak trošičku se ozývá, zní, je tady velmi, velmi přirozený dozvuk, sustain, takže si ho budeme celý večer užívat. No a já doufám, že spolu se mnou tu atmosféru budete cítit následujících 80 minut, které tady spolu strávíme. I s posluchači na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Dovolte, abych naše hosty představil. Na violu kontrovatí bude, ale také svým hlasem se připojí Josef Franek. Na basu muziku tvrditi bude, ale také se svým hlasem připojí Štefan Mačejovský. Temperamentním akordeonistou, ale také zpěvákem je Michal Germuška. Na cymbál při zvuku je Petr Germuška a také zaspívá. Myslitelem, vedoucím a pomyslnou hlavou tohoto tělesa je vynikající východoslovenský folklorní houslista Stanislav Baláš. A jak už jsem říkal, nejenom rytmy temperamentního Čardáše, ale také v plynutí večera velmi typický dvoudobý párový točivý tanec z Horního Šariše, odkud tato kapela k nám přijela, Krucená, ale také další tance. V plynutí večera si poslechneme také židovské melodie, romské melodie, prostě máte se na co těšit a já myslím, že čím méně slova v tomto koncertu bude, o to lépe. Chlapci, máte slovo. Abo me pobiju,
bo ja takého svoje prajírke nepuším nikého. Hopa, hop, hop, hop. Panujci, že teraz ja panoval nieraz, ty spala v komore a ja stal na dore. Ty spala v komore a ja stal na dore. Nedaleko Vinja, Marjanči umar, nedaleko Vinja. Nie dala mu zvonic, nie dala mu zvonic, prajirečka Nida. Nie dala mu zvonic, ani zabubnovac, nie dala mu zvonic, ani zabubnovac. Ani ho nedala, ani ho nedala na cintýr pochovat. Ona ho dala ku kamenej zubni, ona ho dala ku kamenej zubni. Tak za ním plakala, tak za ním plakala, a šarna žentu. Tak za ním plakala, hey! Tak za ním plakala, naša na ženu. Posloucháte či sledujete podzimní edici hudebního cyklu Zpěvem k srdci a v ní ľudovou hudbu Stana Baláža z Raslavic na Hornom Šariši na východním Slovensku. No a k těmto pěti temperamentním pánům teď pozvu na pódium jejich krásnější menší polovičku, sice menší, ale určitě krásnější, a tou je ženská zpěvácká skupina Krasotky. Dámy, ukažte se nám. Monika Balážová, Valeria Stašeková a Slavomíra Knutová. Vím, že mezi vámi zde v koncertním sálu hotelu pod Zeleným dubem v Bohumíně je spoustu fundovaných fandů. To je asi to přesné označení, to znamená takových, kteří tuto muziku také třeba sami pěstujete nebo ji máte velice rádi. To znamená, každé slovo navíc by bylo asi zbytečné. Necháme dámy zaspívat. Nejdřív to bude v Čardášových melodiích, které jsou, kde se dámy tak spíš jako rozespívají, a potom už dostanou opravdové solo. Pěkný poslech. Nocoval až do rána, by mě tvoja mamka nevylála. Ja by mě nocoval až do rána, by mě tvoja mamka nevylála.
żonie nie bajsze, prycę na sobotu zrob na mesze, prycę jak u tebe posa huna, haniczko duszyczko moja żona. Michala do gala, duše moja, frajereška vydává, keď še vydá, najše vydá, já ne dbám, eši sebe, krajše divče pohledám, keď še vydá, najše vydá, já ne dbám, eši sebe, krajše divče pohledám. Bo parowcy nowe buty nie mali, Braslavico si ze mroczki budu grać, bo parowcy nowe buty budu mać, Braslavico si ze mroczki budu grać, bo parowcy nowe buty budu mać. Ach, toška mi zakala papír kožal, toto pírko z tej belavej fialky, fialky. Škoda Bože, starodávne frajírky, toto pírko z tej belavej fialky, fialky. Škoda Bože, starodávne frajírky. Ale co mi z tego, keď svoja nebudem?
šiju, hej, čarnu šiju, hlavu šivu, hej, a boki rukove biju, hej, čarnu šiju, hlavu šivu, hej, a boki rukove biju. Temperamentní muzika, trošku toho ladění k tomu, taky třeba, samozřejmě je tady trošičku teplo, ale jinak tyto krásné prostory hotelu Pod zeleným dubem v Bohumíně jsou tím místem, kde se setkáváme při poslechu podzimní edice hudebního cyklu Zpěvem k srdci. Vítám všechny, kteří si třeba později naladili folklorní vlnu Českého rozhlasu Ostrava, ve které dnes večer koncertuje zpěvácká skupina Krasotky a ľudová hudba Stana Baláža z Raslavic, která právě dohrála. Určitě to cítíte podobně jako já. Ten temperament horního šariše má naprosto přesná tempa. Není třeba nic vysvětlovat, plyne to naprosto všechno logicky, tak jak má. A tak to u dobré, vynikající kapely má být. A proto ta kapela má za sebou taky nějaké úspěchy. Abych to dlouho nezdržel, tak jsem si vypsal jenom ty nejdůležitější s tím, že vzpomenu i ty, které se týkají Českého rozhlasu Ostrava. Kapela působí oficiálně od roku 2008. Kdybych řekl nějakou špatnou věc, Stano, tak mi klidně opravte. CD Muzikanti Raslavické, což znamená úplně první premiérové debutové CDčko, podle kterého jsme nazvali i tuto podzimní edici hudebního cyklu Zpěvem k srdci. Muzikanti Raslavické stojí za mnou. V roce 2012 se přidali Krasotky, což si myslím, že je absolutně přidaná hodnota, nejenom od poslechu, ale i od pohledu. V roce 2014 vzniklo CD V Raslavicoch bije banda, velmi důležitý další počin. A pak již následovala různá ocenění, například v polském Řešově, ale i ve slovenských Košicích, domácí ocenění, různá první místa v soutěžích.
A teď vzpomenu ta, která se týkají České republiky, respektive Moravy, respektive Českého rozhlasu Ostrava a také našeho nejvýznamnějšího folklorního festivalu v České republice. Totiž ľudová hudba Stana Baláža je rovněž také laureátem Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici za ročník 2015. To si myslím, že je krásný úspěch, že zaslouží i potlesk. A já jen doplním, že to bylo v pořadu mého rozhlasového kolegy Zdeňka Tofla v Strážnickou neděli na stadionu Zahrada a ten pořad pojednával o společné vlně Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici a Českého rozhlasu. Těch úspěchů je daleko více, já ale vzpomenu vaše nejnovější CDčko a Stano, poprosím vás, jestli byste řekl přesně svojí krásnou šarištinou, jak se přesně ten název toho CDčka vysloví. To já nedokážu napodobit. Názov CDčka je Farby nesanujúce a já jsem velmi rád, že toto spojenie slovně obsahuje š, protože moja manželka mi stále vyčíta, že já nevím dobře povedať šaristské meké š. Neviem, še, ona je taká editorka pri textoch, takže farby nesanujce, nie nešanujce, ale farby nesanujce, chvála Bohu. Takže tak sa to nejako volá. To CDčko tady bude ke koupi, ale já se vrátím k té výslovnosti, protože když už cítíte, že s tím máte problémy vy, tak já se do toho vůbec nepustím, do toho vyslovování, ale přece jenom ke všem těm úspěchům připojím i to, co pro vás teď dále zazní, takže budu zkoušet. Čího to parobci, Ceperky, Šumný dvůr, ach bože můj, Ešti mě vypila a Raslavická skala. Dalo se to poslouchat? Dokonale. Děkuju. Máte slovo. Bereme vás do partie. Šíre polo, ty milá sa ní volá, bratře, brat, pocešeně mojo. Ty milá sa ní volá, bratře, brat, pocešeně mojo. Čekajú me chlopci, čekajú prešovskej kasarny. Čekajú me chlopci, čekajú prešovskej kasarny. Keď sebe pánové za vojačka vžali, šumnú frajírku mám, že ja hoj, ľubujce ju sami. Šumne se mi nosi, červené čizmičky še ja hoj, na každý ten nosi. Červené čizmičky še ja hoj, na každý ten nosi. A vešel si zahraje. Thank you.
šum medzi černím. Šumný dvor, šumný dvor, že ja ho ja i šum medzi černím. Daj mi, Pane Bože, že ja ho ja hoj, ono hvára českým tra la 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 la. Daj mi, Pane Bože, že ja ho ja hoj, ono hvára českým tra la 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 la. Daj mi, Pane Bože, že ja hoj, ja hoj, o to zivče dostas, la, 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 la. Daj mi, Pane Bože, že ja hoj, ja hoj, o to zivče dostas, la, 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 la.
Krasotky a ľudová hudba Stana Baláža z Raslavic, Horný Šariš. A dlužno dodat, když tak posloucháme tady jejich muziku, tak o to víc si uvědomuju, že z toho čtyřlístku východoslovenských regionů, tedy Abou, Zemplín, Šariš a Spiš, je Šariš takový projevem nejkarpačtější. Najdeme zde právě ten typický dvoudobý párový tanec Krucena. Najdeme zde také spoustu pastýřských nástrojů. Je nejméně, nebo relativně nejméně zasažen maďarskou kulturou z tohoto čtyřlístku. A najdeme zde také vlivy rusínské. Těch vlivů různých etnik je tady celá řada, ale o jedné teď bude konkrétně řeč a ta má souvislost s takovou specificitou východního Slovenska, kterou jsem si já osobně uvědomil při turné souboru Solamente Naturali po slovenských synagogách. A vězte, že na východním Slovensku jsou naprosto fantasticky udržované funkční synagogy, z nichž ty největší na východě jsou v Košicích a v Prešově, ale velmi významná synagoga je také v Bardějově. A když jedete z Prešova do Bardějova, tak projíždíte přes Raslavice. Aspoň to je, řekl bych, taková ta standardní cesta. A vězte, že právě v Raslavicích se uchovaly židovské tance, které tvoří, řekl bych, přirozenou součást folklorního stylu. No a my si teď tady tento vzácný odkaz poslechneme. Stano, já bych vás přece jenom poprosil, protože ty informace, které já mám, jsou, řekl bych, trošičku kuse. Vím, že se u vás vyskytuje typický tanec Mojše. Doplnil byste to trošičku? Co z toho židovského odkazu si ještě poslechneme? V podstatě my v těch Raslaviciach jsme se dopracovali k tým židovským melodiám to zajímavým způsobem. My jsme jich napočúvali vlastně od jedné babky, jako informátorky, která nám zaspěvala len isté popevky, len nějaké jednoduché melodie, které jsme si tak trošku po svojom upravili, zinstrumentalizovali a vlastně zoštylizovali. No a ta babka, to je zajímavé, že ona působila kedysi v jednej zo židovských rodin jako služka, takže pamätala si niekoľko tých slovíčok, nejakých tých spojení, tých melodických fráz, na ktorých jsme vlastně my vystavali vlastně tento blok židovských melódií z Raslavic. Přesně. Takže my si je teď poslechneme a v zápětí bude následovat série těchto čísel Zešekury, Maďar, co se červeně je, zahrajce miroslavické hudáci. Pěkný poslech.
tvojim polju, červena ružička, nic mi mila bolju. Červena ružička, nic mi mila bolju. Nic mi mila bolju, bez sebe hvostečku, že mi ljuce stali, že mam pravi rečku. Že mi ljuce stali, že mam pravi rečku. Sranju popati, šercove ne zdudni, kad sranju popati, šercove ne zdudni. Raslavi cohaci, pozraju i šaci, kad šver palenečku, popijaju vrazi. Zahrajce mi raslavinske hudaci, najše moja prajirečka mi kruci. Zahrajce mi jedne čarna šabota, najše moja prajirečka mi kruca. Zahrajce mi jedne čarna šabota, najše moja prajirečka mi kruca. Terra služba nebeška po štiri, ta už ti še njelo ženi spodili. A terra služba nebeška po štiri, ta už ti še njelo ženi spodili. A my jsme pokročili v našem pořadu do momentu, kdy se musíme teď rozloučit s posluchači, kteří nás sledují, poslouchají na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Přeji jim i nadále krásný večer a pevně doufám, že se s nimi tedy na dálku setkáme velmi brzy při jednom z našich dalších folklorních pořadů. Myslím, že to bude velmi brzy již. A my pokračujeme dále i před 19:00 nebo krátce před 19:00 večerní v té parádě. Chtěl jsem říct plejáda temperamentních rytmů, ale je to nejenom plejáda, je to i paráda. Uslyšíme ještě další melodie, spoustu krásných. Čeká nás A mezi hůrami, Něchoz dzivče za maľára. Snažím se to vyslovovat aspoň tak přibližně, aby to nebylo úplně. No, děkuju. Ale zase další specificita. Poslechli jsme si velmi zajímavé židovské melodie. Určitě jste sledovali i ten velký buben, který patří nejenom do klezmerského repertoáru, ale velmi často jej také slyšíme v rusínských melodiích. To znamená, je to takový obecný, řekl bych, perkusivní východoslovenský element, který jsme slyšeli, a ty melodie jsou velice vzácné. Stejně tak je vzácná i novodobá tvorba v lidovém duchu místního autora Jána Šoltéze, kterou si za chviličku poslechneme. To jsou písně, které i v různých regionech na Moravě
U nás takovým příkladem by mohl být František Hřebačka Mikulecký například, nebo místní z Horského Lažska Františka Pituchová, to znamená autoři, kteří komponovali jak texty, případně i melodie. A Jan Čoltés je právě takovým příkladem na východním Slovensku. Další element, který je velmi důležitý a má souvislost i hudební s Moravskoslezským krajem, je romský repertoár z Raslavic nebo obecně z oblasti Horního Šeriše, protože vím, že mnozí, kteří tady jste dnes večer zavítali, jste nejenom fandové, ale velmi poctivě pěstujete folklorní styl, tak nemusím nějak zvlášť vysvětlovat, že nositeli té kultury, kterou tady dnes večer posloucháme, byla po dlouhá desetiletí v Moravskoslezském kraji lidová hudba Josefa Gyni z Opavy. A Josef Gyňa, vynikající primáš, ale také skvělý kontráš, vedoucí rodinné romské kapely, která se po příchodu z východoslovenských Kendic a Kojatic, oni byli ve dvou obcích, obě tedy na Šariši, tak se nejdřív usadili v Chlebičově u Opavy a potom v samotné Opavě. A muzikanti, co tady jste, tak víte, že Gyňovci tady zanechali obrovskou parádu. No a my si možná také trochu na jejich počest poslechneme romský smutočný marš a čtyři čardáše z Raslavic, které jsou víceméně romsky laděny. A já k tomu repertoáru ještě dodám, že ten romský smutočný marš dostal významné ocenění v mezinárodní rozhlasové soutěži Grand Prix Svetozar Stračinu v ročníku 2015. Tady je pěkný poslech. Zaśpiewaja paroci me czekali, a mnie slizy padali. Witaj bratu, kamaratu, zlataj torbu, chovatu, kačmarečo, nalivaj, a ty prima šumne hraj. Zvíhajme pohariky, bo ja idzem z Ameriky. Yeah.
našo javena. Druhú prají rečku, lem ja mám rebetu, žalosť naše dečku. Lem ja mám rebetu, žalosť naše dečku. Bo ja už nebudem vecej do vás ocic, musím na ruko vás, budem šatko nožiť. Píši, že povaľala jedinom dánom, rúža s tulipánom, jedinom dánom, rúža s tulipánom. Len ty budzeš za mlinára, budzeš nechy odpírala jedinom dánom, rúža s tulipánom. Na všetci na koleše a voda muže se vieše.
Slavický plievan, nebraň se, mamičko, ľubic mi Janíčka. Nebraň se, mamičko, ľubic mi Janíčka. Šáku, mene bežne, vojaka kolíčka. A do Omlouvám se, tak toto bude lepší. Já jsem se tak zaposlouchal, že jsem vynechal celý jeden slovní vstup. Přiznávám upřímně, myslím, že vám to tady vůbec nevadilo a ti, co nás sledují na YouTube, tak jim to taky určitě nevadilo. Protože ten temperament, který se k nám line z pódia, je tak sugestivní. Já jsem v jednom okamžiku tak trošku nahlédl, co dělají končetiny mých spoluposluchačů a vidím, že se hýbou. Je to tak taneční, tak temperamentní. Krása sledovat, krása poslouchat. A ten náš dnešní koncert je výjimečný i v tom, že se odehrává přesně, na den přesně po 6 letech, od momentu, a možná někteří z vás, věrní posluchači a návštěvníci hudebního cyklu Zpěvem k srdci, si na ten koncert vzpomenete, 2. října 2013 Rendošovci z Košic, také se zpěveckým triem. A já si na ten večer dobře pamatuju, protože jsem se Milana Rendoše, uměleckého vedoucího, zeptal, Milane, doporuč mi skvělou kapelu z východu. A on říkal, jednoznačně Stano Baláš z Raslavic. A já jsem říkal, dej mi prosím tě na něho nějaký kontakt. A Milan říkal, zapamatuješ si to velmi jednoduše, e-mailová adresa, když ji teď vyslovím, můžete totiž Stanovi Balážovi napsat úplně všichni. Opýtaj sa Baláža @gmail.com. Teď jsem to prozradil, to znamená, přesně na den před 6 lety, Železiar tehdy ještě, Rendošovci dneska, a po 6 letech dnes večer k naší velké potěše ľudová hudba Stana Baláža a trio Krasotky. Děkujeme moc, že jste přijeli. Já než zopakuju jména všech těch, kteří nás dnes večer potěšili, tak vás upozorním ještě na několik akcí, jenom tak velmi rychle, briefly, jak říkají Američané, letem světem. Na svých židličkách jste našli 2 letáčky, které vás upozorní na festivaly, které se blíží, které mají oba souvislost s Českým rozhlasem Ostrava. Ten vzdálenější je 4denní festival Muzika Pura, který se kompletně odehraje v listopadových dnech v Domu kultury města Ostravy. Ten, který začne již v pozítří a na který rovněž srdečně zveme, protože jej kompletně natáčíme, tedy Český rozhlas Ostrava, je festival předních evropských hráčů na panovu flétnu pod názvem Božská flétna, odehraje se v Rožnově pod Rahoštěm v Janíkově Stodole. Srdečně zveme. Ti, co se tam nedostanete, tak budete si moct potom poslechnout záznamy na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. No a v souvislosti s tímto festivalem jsme pro vás připravili takovou malou ekonomickou nabídku a zároveň past, protože ten, kdo si zakoupí CDčko Stana Baláže, tedy to nejnovější z roku 2018, dostane k němu zadarmo live CDčko z festivalu Božská flétna. Co tomu říkáte?
není ta reakce nějaká významná, to nevadí, ale každopádně cerečko Stana Baláža velmi pozýváme ke stolečku. Kdo si chcete odnést kousek té krásné kultury sebou domů, tak vřele doporučujeme stejně jako akce, které jsem zmínil. Vážení a milí, náš večer se nachyluje. Já velice děkuji ľudové hudbě Stana Baláža, která nás velmi potěšila a hrála v sestavě Michal Germuška, akordeon, zpěv. Cymbalista a zpěvák Peter Germuška. Kontrabasista a zpěvák, byla radost na něj pohledět, já jsem celou dobu sledoval jeho pravou ruku, Štefan Mačejovský. Na violu kontroval a zpíval Josef Franek. No a vedoucí této kapely a skvělý houslista Stano Baláš. Zpěvácká skupina Krasotky ve složení Monika Balážová. Slyšeli jsme tady i houslový duet. Manžele Balážovci. Valika nebo Valeria Stašeková. A Slavka Slavomíra Knutová. Děkujeme moc. Za zvuk v sále děkuji Vojtěchu Dlouhému, Český rozhlas Ostrava. Za technický support Aleši Dlouhému, Český rozhlas Ostrava. Za přenos na vlny Českého rozhlasu Ostrava a za záznam tohoto koncertu do přenosového vozu děkuji velmi Aleši Huberovi. A za možnost uspořádat takto významný koncert a přenášet je na vlny Českého rozhlasu Ostrava a zároveň také za dlouho trvající podporu tomuto cyklu děkuji šéfu programu Českého rozhlasu Ostrava Richardu Piskalovi, zde přítomném. Poslední záležitost, mluvil jsem o tom, že ten koncert je téměř kultovní, abych nemluvil už dlouho, jednu věc jsem chtěl ještě dodat. Totiž, že na tento koncert nepřijeli jen bohumíňáci ve skvělém počtu, děkuji vám moc, že jste takto krásně naplnili tyto prostory, ale přijeli i posluchači, fundovaní fandové ze Vsetína, ze Strážnice, z Ostravy samozřejmě a ze vzdálených míst, ten nejvzdálenější, myslím, že je to pár, přijel ze vzdálenosti 150 kilometrů. Já si myslím, že to o něčem svědčí. Všem vám moc děkuji, že jste dnes večer přišli. Potlesk pro vás. A samozřejmě členům folklorních kapel, folklorních souborů, kteří pracují jak v Ostravě, tak v jejím okolí v Havířově, které tady vidím, děkuji za vaši přízeň rovněž, že jste přišli. A v neposlední řadě poděkuji za skvělý přenos na YouTube studiu 107 z Jarcové, Michal a Zbyněk Popovi a Ivan Kuráň, děkuji. A na závěr jedno jméno, které je velmi důležité, protože má souvislost s kulturním spolkem Oderberg a také s tímto zázemím koncertního sálu a jiných prostor hotelu pod Zeleným dubem, a to je manažer této společnosti Martin Kachel. Martine, děkuji. Na propagaci tohoto koncertu se podíleli ještě další lidé. Ne všechny mám možnost tady vyjmenovat, ale děkuji jim aspoň v této anonymitě. A já poprosím zpěvačky a kapelu, aby nám ještě naposledy zahráli a já pevně doufám, že ten krásný večer zakončíte nákupem u stolečku s cerečkami. Mějte se hezky, dobře dojedte nebo dojděte domů. Naschledanou. Thank you.
teče voda, teče voda, a je mutna. Preco si mi moja milá taká smutna, preco si mi moja milá taká smutna. Jakže ja mám, jakže ja mám vešela byť, jakže ja mám, jakže ja mám vešela byť. Miliše mi, miliše mi stroji ženic, miliše mi, miliše mi stroji ženic. Najše žení, najestrávce, keď se žení, najše žení, najestrávce, o rok o dva, o rok o dva, kdo bez půce, o rok o dva, o rok o dva, kdo bez půce. Keď zně o rok, oce šaty, keď zně o rok, keď zně o rok, oce šaty, vera u mě na můj veru muši šaci, vera u mě na můj veru muši šaci. Išlo dziewczę po podle, stary ja rajro, popuścił jej ruczku bez ojoj, ojoj. Dziewczę patrzę na rika, cymilingi bom, dziewczę patrzę na rika, stary ja rajro, a prez ruczku ucyka, ojoj, ojoj. Nie płaci wcze niż to cy, cymilingi bom, nie płaci wcze niż to cy, stary ja rajro, ja cyszycko zapłacim, ojoj, ojoj. Dumala moja mac, že ja ležím chorý, a ja v garšme prepil čuhu i bač gory, a ja v garšme prepil čuhu i bač gory. Čuhu i bač gory, utra s grecarami, ja sebe tancujem kašmiške s cintami, ja sebe tancujem kašmiške s cintami. Vinečko popijam, ľudce rozumujú, jaký ja veľký mám. Ľudce rozumujú, jaký ja veľký mám. Jaký ja veľký mám, to ja im ukážem. Muzike za placi mi sebe rozkážem. Muzike za placi mi sebe rozkážem. Keď sme už oženia, dobrý otec, zrazi mi ma syna hvára. Len to nepýtajú, nech nebude stará. Len to nepýtajú, nech nebude stará. Ani do poseli, ani do roboty, ani do poseli.